nový vydání. Hele, dneska už máme konečně, jak vidíte, těch 100 boxů. Já jsem studovaný, že jsem tam, pardon, že jsem tam nahajbovan, ale 5 týdnů to zbude, my jsme dělali ještě, jo, nahráváme to zbude, když je všechno OK. Mě to ani nechci otevírat, ale jdeme na to, jdeme to, jdeme to, všechno, to nebude, takže, tak jdeme na to. Yes! Máme ji! Máme Star Power! Yes! A tu lepší! Yes, můžeme už Powerplay. Dobře, nechám se unést. Jdeme na Star Power. Ano, nebude to... Yes! To si se ty jas prdel! Ty vole! To si děláš srandu! To si děláš srandu! Yes! Pardon, to je ten reakce. To není možný. Jde moc vyhrát dál. Já jsem toho tak hrozně chtěl. Yes. Jde mi tak, že jsem. Co mluvám za ten reakce? To chce brečet. Já musím si trouvat. Tak jo. Jednou se umístím, že to nahrává. Nebude to nějak timer smutný, jo? 5 gemů! No, wow. A když jenom kroupám, tak je to začátek. Ta Star Powerka nám padla. Kde se to nebude? Ale Penny, to je 100% pána, takže Penny, pojď ke mně a krouhé. Udělá si nerady. Děláme samostatný video, nevím.
no. Ale... Neviděl. A. Pavle. Vidíte to? Já jsem už ho chci upgradeovat. Tadyhle ty tři si necháme potom. Krouec si udělal tak velkou rami. Máme to podle pánové. Asi... Tohle chceme dát na to zbaz. To je nasek. El primo! Check out my guns! Give me a beat! Let's uncover the mystery of history! I'm ready to serve. Legendární brawler. Legendary brawler. A dvě star power. Já jsem všechno. Powerplay. Ninja.
A teďka. Solíčka. A pak vypíná video. Byl to opening, byl to veliký opening. Nahrává mi to. Skáče mi tam hlas. Akorát těch 9 tak mi je na řadě ta slast. Ta tureta. Aha, nic nevedu. Nic že jste se dívali. Tak moc děkuju. A dívejte, jo, tady do ty gamy. Jestli budu mít 30. Tak, ne, aha, on je za 80, tak nic. Ale to už je 50 raz s vámi loučím. Jo, opravdu, tak.